bezvadná dovolená. Bulharsko. No, tak jdeme na to letiště. Ty vole. Roušku na ní se vyseru a jdeme. Ještě jsem si tam zapomněla dát jednu důležitou věc. Jednu důležitou věc. Můj jelení luj. Oh. Ty vole, co to? Oh, kurva. Čí to je ledvě? Jo, to je moje ledvě. Tak já jdem se balit na moji dovolenou. Ty vole, to půjčí nejsi. Klobouček, abych nezapomněla, že jo? Tak, co si tam ještě dám? Kam se ten? Vstupla z toho, že? Ty vole. Já radši na tu dovolenou nepojedu. Ale jo. Tak, dáme tam toto. Tak, pak tam dáme... Co tam ještě dáme? co jsem tam... Jo, já jsem tam tentokrát. V tom snu to nebylo, ale musím si tam dát nějaký pohledy. Kapesníky, ty vole, kdybych měla rýpu. Pak si dám tady ty vole tašku, protože kdyby na nákupy, víte, ne? Pak tady míček. Tak. A ještě masku, kdyby náhodou. A tady je. Tak. Tak teď už může jít konečně na tu dovolení. Na Havaji. Tam zapomněla jelení luj. Já jsem taková. Kde jsem ji nechala? To ne, tak já jsem si vrátila. Oškraboško, abych nezapomněla. Vidíte? Jsem to chtěla. Jo, tu letenku. Tady je ta letenka. Vidíte? Krásná. A můžu letět. Lidi, jestli mě ještě jednou vystrašíte. Já se hrozně bojím, já teď musím jít rychle. Jsou zamčené dveře. A sice máme zadní, já vím, že to vede jenom do kotelny. Musíme jít zpátky. Jsme na schodech. Pokračování příště.